Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. Doufám, že jste si užili vánoční svátky. Doufám, že jste si rozbali pod stromečkem všechno, co jste chtěli. No a jsme zpátky s kontentem. Je 26. Dneska můžete čekat už i streamec po 25. dni off. Po dni off, který byl včera 25. A dneska se podíváme na dva, myslím si, že celkem dost zajímavý bitvy s Leopardem. Obě ty bitvy budou hrozně krátký. A v jedné bitvě budu mít během ani ne 3 minut hrozně moc damage a v druhé hrozně moc asistovaného damage, respektive obráceně. Nejdřív se podíváme na tu, kde bude hodně asistu, a jako druhá bitva bude ta, kde bude hodně damage. Obě tady ty bitvy trvaly kolem 2 minut 40 a nějaký drobní sekundy k tomu a obě byly zahrané na streamu 24. dopoledne v rozmezí, myslím si, že dvou bitev od sebe. A doporučuji dokoukat do konce, myslím si, že to bude celkem zajímavý. Takže, první bitva námořní hranice, hnedka tady takeuju agresivní nás pod pozici pro tady tu E100, dávám jí ránu, mám včetně Jedusita, který to tady bude grillovat z tohohle camper postu. No a když už jsem tu E100 spotl já, tak samozřejmě ten assist do té E100 i tady do toho typa jsou moje assisty. I tady tu IS-8 jsem spotl před pár vteřinama, než on dropl dolů. No a co se nestane? Já mu dávám ještě pro jistotku track a právě teďka dostala ta IS-8 Amorek za full HP od naší Horiny. Takže já 52 sekund od začátku bitvy mám 3770 asist. To je asi nejrychlejší asist, který jsem kdy měl, nebo tolik asistů za tak krátkou dobu, za 8 let, co hraju tanky. Tak si říkám, no dobrý, tak už jsem věděl, že mám tolik asistů, tak jsem si řekl, no tak zkusíme tuhle tu hru zahrát full na asist. Tudíž tady je prase a já se ho budu snažit detracknout. Tamhle dostávám od E100, což v zásadě nevadí. Ačkoliv jsem si tady mohl dát damage, tak jsem radši volil ten track, protože jsem viděl, že k tomu E-killtree jede ta Horina. No a díky tomu, že mám 4855 assist. Jedna stára vystřelená, pravděpodobně i druhá stára vystřelená. Takže zatím mám teda teprve první tisícovku damage. Teďka si to samozřejmě trošku napravím, protože DPM Leoparda s adrenalinem je naprostá šílenost. Takže už mám skoro druhý tisíc tady do těch Death Star. No opět, mohl by přijít na řadu nějaký ten Death Track. Takže dávám stáře track, jedu si to dává stáře ránu. No a že touhletou dobou už mám 6059 damage naasistováno. Tady se ještě zkusím urvat jednu ránu do té stáry. Možná ten killshot, který nevím, jestli se povede. Vidíme, že povede. No a zbývají už jenom dva tanky, 121B a E-kilo, který jsou ale celkem daleko. Takže uvidíme, jestli se pro ně stihnu dojet. Ještě by tam mohl padnout nějaký pěkný šťavnatý detrek s nějakou ránou, s nějakým damagem. Bohužel jedu si to s grillem, si našel sneaky pozičku. A já se snažím dopnout E-kilče do kopulky, což se mi daří. Vítem. A tady ta... ten cápek v tom 121B to bude mít spočítan právě teďka. Takže 4 killy, 3262 damage, ale to zajímavější číslo je tady to 6059 assist. To znamená 9300 combined. Mko, samozřejmě válečník, za 4 celkem vyždraný killy a celkem hodně vysoký base expy, 1571 base expu, ten spotting dělá celkem hodně. Takže 6000 assist. No, jenomže já tu mám ještě 6000 damage za snad ještě kratší dobu než na té minulé bitvě. Jsou to doly,
Vy, co koukáte na můj content dlouho, vy, co jste OGs, tak si pamatujete, že na dolech bylo celkem dost farming simulátorů. Z hlavy se mi vybavuje jeden farming simulátor s hešfávem, kde jsem měl za opravdu strašně krátkou dobu strašně moc damage. Případně pokud na to nezapomenu, tak vám to videjko hodím někam tamhle do rohu. No a já se úplně živě pamatuju, jak mi Matyáš řekl, jeď kopec. A já podíval jsem se na ten enemy team, říkám, nepojedu kopec, co by jsem dělal na kopci. Reálně mají 3 TDčka, takže bych na tom kopci nemohl hrát, protože jim budou určitě aspoň 2 kempit. A zahrál jsem tady tu prostě celkem nahulváta pozičku s leopardem, tady u kamene. A doufal jsem, že se tady spotnu nějaký heaviny, což se přesně stalo. Vstupňáček do 121. A teďka budu se snažit párat to TPčko do kopulky. Takže TPčko jede, já mu tady dávám první ránu do kopulky. A teďka to vypadá, že vystřelí. Vystřelí, ten typ mu dal track, já mu dávám druhý track a v tuto chvíli to TPčko je na permatracku a nemá opravy. TPMku Leoparda, jak už jsem řekl, je naprosto šíleně obrovský, to znamená, já nemám sebe menší problém se tady to TPčko na tom permatracku udržet. A tady tou ránou tam padá první killshot, 1900 damage za prvních 55 sekund hry. 121, tady to byla špatná rána, tohle to měl být heat. Heatem bych ho pravděpodobně probil. IS-4 opět heat vedle mantletu, tam je weak spot, který zblízka jste celkem dobře schopný trefit. Bohužel tohle to byla opět špatně zamířená rána. Takže čekám, co se bude tak nějak dít. IS-4 fokusuje úplně někoho jinýho, otáčí mi věž, zadarmo mu můžu dát ránu do boku, tady opět celkem šťastná rána skrz ten mantlet. No a tady vidíte v Alfacto šílený DPM toho Leoparda. Leopard, když se hraje správně, tak je to opravdu jeden z nejlepších strojů na vysoký damage. Protože máte zvýšenou alfu, máte obrovský DPM, máte i super přesnost, která vám dovoluje trefit v podstatě jakýkoliv pixel shot, který si zamanete. Takže druhý kill, už mám 3800 damage, pokusím se tady si dát nějakou ránu do toho Leoparda. Takže další shot, 268 tamhle dostala krásný detrek, takže mi nestihl zajet, to znamená další rána za free, 4600 damage. No a ještě nekončíme v krasu jízdě, zbývá tady Leopard na 2 rány, dávám mu jednu, teďka už je one shot, takže je sebe menší, neproblém ho doprout. Ta 268 se nepříjemně rozpadla. No a tamhle ještě je E4, která mi píkuje, já mu dávám ránu. Tady jsem hrozně doufal, že se opraví a stihne ještě zajet, což se stalo, on zajíždí, já mu dávám tady ještě velmi šťastně mu tady dávám zápal s, nebo detrek se zápalem. Takže jsem si zabil ještě tu E4, je z toho válečník, jedu si to má 2 kily, takže zásadní přínos. A za ani ne 3 minuty 6144 damage a 11 assist. Neskutečný farming simulátor a hodně dlouho jsem neměl jako takhle šílenou farmu. Na dolech to je taková mapa, která... Jo, jako mám na ní paradoxně asi nejvíc takovej farming simulátoru, ale není to dobrá mapa pro Leoparda. Nebo není to dobrá mapa obecně. Takže zásaďák, válečník, M-ko, high caliber, bratři ve zbrani. 6100 damage, pěkný zárobek a celkem lehunce dominuju tý naší tabulce. Takže tak, tohle to by byly dva replay s Leopardem. Říkal jsem si, jestli vám tady ty bitvy nevydat nějakým způsobem zvlášť nebo třeba na extra kanál. Pak jsem si řekl, že bych mohl udělat takovej formát videa sem na hlavní kanál. Jedna bitva high damage, jedna bitva high spotting. Můžete mi do komentářů napsat, jak se vám tady ty dva replay líbily, případně kolik je třeba váš nejvyšší asistovaný damage, což je to číslo, který bylo vysoký v té minulé bitvě. Ten asistovaný damage je celkem, asi řekl bych, těžší mít, protože musíte často obětovat actual damage za assist, to znamená trackovat, spotit, ale schválně mi zkuste napsat, jaký byl váš nejvyšší assist. Tak jo, to je všechno z tohohle toho videjka, doufám, že se vám tady ty replay líbily, můžete mi hodit nějaký feedback dolů do komentářů. Užívejte si ještě zbytek vánočních svátků, jestli budete ještě někde různě slavit po babičkách a tak. A mějte se fajn. V popisu je nepotřebné odkazy na mé socials, náš komunitní Discord, kam se určitě připojíte. Tam můžete poslat do jeden speciální růmky vaše třeba dárečky, které jste dostali, pochlubit se.
a taky samozřejmě můj e-shop touchgit.cz, kde pravděpodobně během několika následujících dní najdete nějaký vánoční doprodej. Takže tam se doporučuji určitě podívat. Tak jo, mějte se pěkně, vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu a zatím ahoj.